Co všechno v dnešním díle uvidíte. Takže Vanita musí bohužel už jít. Celkově dobré, no. Počkej, chci se to natočit, čekej. Ještě to nevybírej. Jo, jsou ty vesničani. Ale to je dobrý, jak je na tom kopci. Sava na plan. Začal tady tady je Michal. Zekir. Alany. A vítáme vás u třetího dílu naší společné survival série, klasického survivalu. A co dnešní díla budeme dělat, tak pro vás to chce říct. Tak pojeme na puště, no. No a zkusíme ji teda najít, jinak je tady pár novinek. První už jste si jistě všimli, čeho vám přečtu, co je tady novýho, takže 31. ledna, že jsme dodělali dům, pokoje, farmy venku, molo a vykopán sklad. Z 1. února to je design ve skladu a 2. února tu mám vykopána chodba k budoucím farmám, design stěn skladu a truhly ve skladu a potom ve 4. února tady mám chodník a zatím nic. Jak to Lenny pojmenoval, co? No. Tak můžeme jít ukazovat. Jo, a ještě tady to je, ta láva je tady taky z toho 2. února, to se vidíte za náma. Takže, tady vidíte farmy, chodník, baráček. Tady jsou naše branch miny. Tady jsou z toho 31. ledna. Jinak tady to bylo neskutečný peklo, jsem přivíz ty krávy, co Zekin? No. Tak, čili tady vidíte náš vnitřek baráčku, tady se mi peče nějaký sklo. Ale, kuře. Tak můžeme jít ukázat pokojíčky. Takže tady je Lennyho pokojík, takhle. Potom... Tady má Zekir, kytičky. A ještě svůj pokoj ukážu. Takhle. Zatím v těch truhlách nic není. Napadá mě takovýhle design udělat. Tak doufám, že se vám pokojíky líbí a... No, teď vám budeme asi ukázat sklad, ne? Čili design tady ty chodby je z toho druhýho. A tady takhle máme sklad. A... Tohle je ta cesta k budoucím farmám. Ale jeho něco napadlo, Lenny? Pověď, co tě tady k tomu napadlo? Že dát do stěn tu vlnu. Jakou vlnu? Tak každé patro by mělo jináčí barvu. Co ty na to, Zekir? Možná. Jestli Zekir zná na Kašiho, tak bude vědět. Možná, ale já nevím. Je to má taky design, takže... Tak já teďka ještě ukážeme poslední novinku ze včerejška, co tady Lenny nahrál. Tak, a to je tady to takhle vykopaný, a co to bude? Nevím. Já nevím, tak ty tady kopeš něco, co nevíš, co bude. Tak co by tady mohlo být? Portál třeba? No, třeba. Tak jo, tak jo. Čili můžeme jít asi do té pouště, ne? No. Takže... Sorry, já jsem šel jednoho patu. Ale tak já jsem si dělal za kameru. Takže... To kuře ještě tak nezabijte, jo, co je tady vevnitř. A ještě tak potom pojďte sem k tomu Lennyho zatím nic. Jony, jsi připraven? Jo. Taky máš nějaký pěkný shadery? Ne. Takže koukal jsem se na mapu a budeme potřebovat na Z0 a X nějaký 2050, takže tam na kletím směrem.
Tam, jak jde lady. Lehce doleva, zatnula, to je za chvilku. Tak myslím, kde byla ta trhlina, jestli tady je. Tak už jsme na nule. Takže teďka na x 2000 plus 2000. No tak je tam tím směrem. Co? To je druhým směrem. Jo? To je tam. Tak nic. Zdravé orientačné zmysly. No, že to bylo u toho parkouru přece, vzpomínáš? No. Co to bylo za mapu? Nevím. Nepamatuješ si? Jo, jdeš. Tak co kdy čekej. Tam seš. Tady jsme si postavili ten mostík, jak jsme vedli ty krávy. Že, to si fakt neumíte říct tady, co to bylo za peko. Asi 3/4 hodiny jsme je vedli 200 bloků. Co za kir? No. To bylo neskutečný. Takhle. Už je tam máme. A už je nepustíme. Teď jsem si vzpomněl, znáte písničku jednu? Hele, co to tu je? Ale tady jsi byl ty, ne? Ne, tady jsem nebyl. Tak co to tu je? Ty stromy, tak divně. Tak to máme i na našem světě, ne? Dobře, že tady, mi tam nám přece chybí jenom kmeny. Tady chybí půlka stromu. Jo, dobré. Tak. Tak kde pak jsi to ztratil? Já jsem tu na stromě někde. Na stromě. Tak já jdem tím směrem stále. Tak. Jaký máš souřadnice? 250. Já počkej, ještě vidím, tvůj nek, tak čekej tam. Oni už kde jsme? Oni. No, trošku asi. Jseš tak portní. Kdyby něco našel, tak já se tam půjdu podívat. Co jsi našel? Nevím, nějaké světlo. Nebude tam láva? To bude určitě. My jsme ale jenom na pláninách. No, tak je tvoje oblíbený kytky. No. Vzpomínáš? Mhm. To byl tenkrát legendární díl. No ty se směješ, on už má 15 zhlídnutí. Druhý nejpopulárnější video naše, společný. Víš, který je první? No, ten let's build z toho. No jo, úplně no, první let's build. No. Tvoje, díra, trhlina. No chalani, tam zase nespadneš, jo? No. No, už znám, co je les. Kolko má být to x-ko? 2000. Tak ještě 1400 bokov. No. No, to je kousek přes 2000, takže ještě nějakých zhruba 2. Okej, zhruba 15 let, to bude podle mě. Ještě. Stihnem to, jako toho se nebojím. Trefíte jo, když tak zpátky. No furt rohně. Já se podám na mapu, jako.
Tak. A za Krista se někde ztratil. Můžeš čekat? Ale bažiny. No, já jsem tu bažiny. Ty jsi v bažinách? No. To už tak jdeš. Na začátku. No, já jsem na začátku. Já jsem mezi bažinama, ale sama nevidím tě. A jsou tu prasata. A ovce. Aha, tam si už tě vidím. Čekej. Co to tu je? Další jeskyně. No, tady to máme asi proběhnutý rychle. Ale, Birch Forest. Tak to si ještě skrýnul souřadnice. Avička. Tak, mám skrýn. Má tam něco zajímavého? Baba? Jaga? No, krafták Ben, jo. Když už jsme tady. Tak. Máte někdo nějaký plány, co dělat s přízemním dřevem? Tak chodí, co bude. Takže budeme se potom dělat portál, jo? Vykáž. Tak možno. Co ty, Lani, seš pro? Můžem. Aspoň štání 8000 bloků, co? To je zekir. To bych rád, že se toho nebyl zastavit tu cestu. Ta červená, co? Co? Tam ti, co? Nám to chybí. Ta červená dodělat. Ještě ten let akorát. Pojďme, my jsme trochu hotoví. To uděláš přes fil. No a ty sleby potom. Ale využijem maličkost. No maličkost. Ty možná ještě těžší než tenhle. No tady to hoří. Tak jo. Jak trošku něco, že tady nemáme ty skiny. To mě malinko vadí. No. Co pak? Jste vám zaučil, ne? Tyka, no. Tyka. Vy jste pěkně proletěl. O, a to je drsná hora tohleto. Taky seš někde tam podívat. No, já vidím tu horu nějakou tam trochu. Birch Forestu. Taková vysoká, divná. Já jsem tu na planinách. Ty jsi na planinách? Tak. Ty ovciach. Čekej. Na Megazekir, jen seš tak potom portne. Jo, tam je to hora, ne? Jo, tam teďka... Je to napravo je nějaká levitujúce. Aha, a tam je vykalený leze nahoru. Tam snaží dostat. A ještě potom jsou ani portní, jo? Jo. No a tam jsou před námi nějaký hory vlastně. Vidíš Jezekir? Jsou slunečnice. Ale bychom zkusit najít vesnici. Tam jsou planiny. My jsme teďka na těch planinách, takže... To asi koukáš na ně. Tam takhle za toho byl ten Birch Forest. A ta hora. Ježišmarja. Fuj, co se tam dobře lek. Tak a jsme tu. Jsme tu? Nice. Ještě to sice není přesně to místo, kam jsem se chtěl dostat, je ještě asi 300 bloků dál, ale to je jedno. Tak. Jako jestli to tak můžeme klidně zůstat tady, tak jdeme trošku na průzkum pouště. No. Tak já si skrýnu souřadnice, tak mám. Já si někam potom uděláme portál. Thank you.
Zkusíme najít chrám? Možno. Co ty? Savana? Máš savanu? No. Ty ještě tak skrýňuj se uřadit a pak jim to ještě se pošleš ty skrýně, jo? Jo, už ji taky vidím savanu, což už tak nemusíš poslat. Aha, to je chrám. Máš chrám? Mhm. Takže tak čekej. Aha, tady je. Ani nevím, jestli se pojdeš. To vyčerkuje. Když tak čekaj, já si chci natočit, co v něm bude, jo? Mhm. Nevím, ani jestli se pojdeš. Prostě... Já tam radši nejdu. A jo, vlastně. Dobré, skáču. Čekej. To za kdy potom uvidíš. O, oh, akorát chynutku. Ale to se bude. Nic. No, Diamond Horse Armor. Taky to je meč tvůj. Ach, nevím, jestli bar mají ty TNTčka, co tady jsou. No. Komu ještě budem nechávat? A teďka jak nahoru. Já nějaké bloky mám. Tak když tak vylezeš? Já se potom k tobě portnu, jo? Mhm. Přesně. Můžu? No. Dobře, jsem tu. Tak to zakrývám, to si chtěl všimnit. Jak já ale nevím, kde seš teďka ty. Kde seš Lony? Aha, mám mamut, takže to se hrozíme, kde je. Já nevím, jaký jsi doma. Jestli se k němu portnem, nebo jak to udělat. Možná. Jo, koro. Dobré, jsme tu. Tak tam je chrám, tam je chrám. Kde? Tam. Jo? Je to možné, ale tam nevidím. Tak, ale planiny. Karim. Kam chceš ze Kate, savana nebo planiny? Tak, možná savana. S tím okay. Bejdeme nějaká. Můžem zkusit. Pak třeba můžeme jít do těch planin. Ale tam je to hoří, tam byla asi lába. Ale tam se pokračuje poušť. Kanem. To jdem nahoře, jako hore. A zkusím se taky tam podívat nahoru. Dá se vám nějak dostat až na vrchol? Já mám dítinu. Máš? Čekej na mě. Chci se vám podívat. Dotočte to bez země. Aha. Tak Zoky, tak to dotočíme. A já už ji vidím. A to je dobrá na tom kopci. No. Ale je tam dokonce i kovárna. Matras Underperu. Přesně. Ale trhena. Vykyruje do tebe. Ou, drsná trhlina. Takže paní ta musí bohužel už jít. Celkom, dobré no. Počkej, chci se tam točit, čekej. Ještě to nevybírej. Jo, jsou tu vesničani. Ale to je dobrý, jak je na tom kopci. Sava na plan. Tak berem? No. Tak jo. Tak. Ty vás, jaký jsem snad ještě takhle sam na kopci neviděl. Vesnici. Co nevěděl, že se takhle může spawnout? Počkej, nesmí to skočit. Aha, no, tím, že jsem se k němu střechu. To je jedno. Já nevím, bereme, co tady mají ty záhony. No to tady necháme. Tak toto můžeme akorát. Tak ber všechny, již tak ne. Už. Já jsem opravdu, že vepředu byli taky, tak čekej. To je okay. Tady jsou taky, tady to vypadá, že jsou... Jo, tady jsou brambory, zekr. A ty je mají, ty je... Co? Beetroot, jako se to volá. To měli ty první, a tam jsem to vyčaroval, že ty již tak máme. Okay. Že to už jsou. Jo, ještě jsou.
záhody. No. Oh. Počkej, já jsem zase bugol. Kam jsi se bugol? No tak do tej pohranej zeme se bugol. Bo zakože. Oba jaké jsem ty pumpkiny tam robil a jsem chtěl jeden zničit skokom a jsem se zabugoval do toho. Tak, já mám sklínicu uřadnit. Ale to je dobrý, jak tam jsou ty kmeny pod tím v tom kopci. Nebo tam ta hlína. V tom záhonu. Taky. Neomezený zdroj hlíny. Tak já nevím. Půjdeme ještě někam na průzkum? Tak možná. Tak máme chvilku natočený. Tak kam chceš jít? Teď jsme přišli tam z toho kopce vedle, tak... Ještě to v sotě. To zabereme. Tak já jsem to nebral, jsem na okrát ty brambory, co to bylo. Kade, my si jdeme tam do té pouště nebo kam? Možná je do pouště. Tak. Tak asi tady potom, až tady to dohrajeme, tak ještě budu muset taky jít asi už pomalu, jo? Kade, my si potom ještě půjdeš dát opko. Je to asi ještě zapnuté, takže asi... No ta vesnice byla fakt dobrá, to v kopci. No. A vždycky jdeš to, že jsi to třeba poslal. Teďka s tím. Já pánu jsem celý to mohlo být celkem zajímavý. Ještě tam si odběr se, možná to bude vidno. Tak to je jedno. Možná by to bylo, kdyby si zdal to Quake Pro. A ne, jakože já jsem to viděl. Shader jsem chcel, ale to tvoje. Ale bylo to vidno. Tak to je jedno. Takže když to bych to dal jako náhledák, že je tam poušť. Ta vesnice je teda jako náhledák. Aha, já se jedině. Jo? Pouštní. Ještě furt, jo už ji vidím. Taky celkem velká. Aspoň tam to tak vypadá. Tu, to je hodně velká. Hodně rozsáhlá. Nevím, vidíš kovárnu? Ne. Tady vynecháváš, to jsou zrovna ty dvě. Tak já beru iba tie, čo sú. Tak beru všechny, ne? Nás... Se dá potom aj vytradovať. Vám. A počkej, ten domov s tými, tými tu nemajú, nemajú. S čím? S knižkami. No s knižkami, ne, nevidel som. Nie, ale ten je taký vyšší vždy, ako nie je. To sú úplne tyba, ako je rozsáhlý. Chudáci si tady pěstuju a mi to takhle vyčorujem. Počkej, kde jsou ty vesničané bordo, kde jsou ty tady třeba tady v tom baráku. Co tady ten větší vedle tebe? Chceš, že bylo toto... Co prodává kostelník? Hej, to mají sami kostelníku. Kdy nemají kostel. To je dobrý. No, tady jsou ještě. Jsou dokonce i ty beetrooty. Takže ty, nebo některý by mohli prodat víto, nebo ty zemírky, kdyby jsem to sem vytradnul. Další emeraldy. Aha, tam je. Kde? Tu jsou. Co vypadá, jsou v tom baráku? Jeden. Co prodává? No, ten chce iba meso a to je další. A to je další. A to? To je ten jistý. Počkej, tam je ještě. Jo. Myslím, že tam někdo bude. Hej. Vážně. Jsou víc. Pěti. Je jich tady dost, no.
Nemám vědět, jako na čem se to odvozuje. Kolik, kterých bude. Nevíš, podle čeho se to odvozuje? Nevím, to bude nějaké... Že víš co, že? Tady bylo asi 10 kostelníků, ale žádný kostel. No. To vidím zase planiny. Tak se nám podívat, že třeba máme i vesnici na planinách. Mhm. Ha, je tam. Fakt? Já vidím kostel. Tak ty pětiček, co tam bude se schodit a služit tu. Jo? Dobře, nevím. Tak třeba to jsou nějaký. Když tak na mě čekej, že se vepředu hrozně. Čekej, vidím to. O, to vypadá celka velká. No, jdem na kostel. A zase se páš. Aha. Ten kostel je takový tak v tom kopci divně. Čekej, já se chci natočit, ty máš knihovny. No, tebe nemusíme ťažiť, si diem. Káš? No. Kolik už je? Dáš to? Toto máš zobrať, aj toto by si mal mať. No, ne, prvko. Tam je 9 obsidianů za kill. Nevím, jestli to stačí na porta. Tam máš vepředu knihovnu. Ještě jeden třeba. Jsem ještě jeden. Kam se opadá na kostel? A kde je vstup? Ty vole. Taky nemáš nějaký boky? Díky. Bokly torčky. Káš? To je velká vesnice. Tak, a netrejde tu někdo. To je jedno. A ještě se pojď vybrat zahrádky. Vypadá to nějaká čtení, čtení na ty knížku, grafiky. Či by to někdo nevytradoval ty. Zase to stalo někdo tyhle. Co pak? Už máš třeba holding jedna. A těch normálních kde mají? Kde? Sami buď... Kostelnici? Albo ten s tím bílým plášťem, ten knihovník. Co jo. To je? No, knihovník. Co je ale vážně? Iba títo. Který tam jsou? Netočíš tak. Tak iba knihovník alebo stolník, takže. Jo. Jo. Tady jsou ještě nějaký zahrádky. Jo, tady ještě. Ještě jedinu, nebo ty to. No, no, co neděláš? Tak kde jsi? Zakir. Tu. Kde je tu? Tu. Je tu? Já nevím, kam jdeme teďka. Tam ale tu jsme přišli, ne? Mám pocit. No to přišli jsme asi tu. Já mám pocit, že tak jsme přišli, ne? No, jsme přišli. Když jsme šli takhle, že jsme jakoby ten kostel viděli takhle, ne? Vlastně tam no, okolo ty pouště jsme šli, ne? Půjdeme tu. No. Další poušť, zkusíme najít další chrám. Vesnice už máme. Hm. No přejmě, že teďka jsou ty vesnice nějak blízko sebe, tak se ti tak přijde. No, ale jsou tam iba dvě typy vesnice, no. No, no, co naděláš? Tak
takým je už normální les. Normální les? Napravo, no. Zkusíme ještě kousek tady po poušti, dáme tak třeba na tu horu. No. Co tam je? Tady koukám, asi měla být nějaká řeka, ale není tu voda. Jasně, river. Vidíš něco? Ne. Škoda. O, a ten pohled vypadá dobře s tím sluncem. Chci se podívat na slunce? Východ? To je nějaká hora zase. Písečná? Ne. Tak jaká? Normálně. Jo, už to vidím. Už to vidím. Ale taky nevypadá špatně. Takový prstenec tam. Levitující. Vidíš ho? No tam je zase ty efekty, nechceš to schodit? Za tebou. O. Zajímavý kejvky tohleto. To je jedno. Pak ale to nepropadneš taky. Ježišmarja. Co je to máme pod kopy pod nohama? Aha, jak jezírko. A jo, pěkná kaluš. Ale Flower Forest, ne? Před náma. Nebo ne? Hej. Je to Flower Forest? Musím si ho projít? Škoda. Forest. Ne, to je forest. To je klasický les, jenom. No, hory. Ty vole. Dobrý, trefil jsem se. Těsně, ale trefil. Tak jo. Ale tmavý dřevo, ale to vlastně máme u baráku už. To nějak pojďme domů, ale sportujeme asi. To asi sportujeme, ne? Nebo nevím, že se ti chce běžet zpátky nějakých 3000 bloků. No veď to. Můžete vás propomínat, sorky. Já? No, já taky skoro. Jsem si bral lopatu, že jsem myslel, že bude asi písek. Tak počkej, jak no. Já ti řeknu souřadnice. OK. No. Vidíš vlastně, co to najíždím, tohle ne? Tohle ne, musím nic jinýho. Máš na tím připravený ten příkaz? No. Teořít. Takže x minus 94. No. Y 100. No. A z minus 41. Což tam? No partni se na té sesvrdnice, nepartuj se na mě. Já vím, co jsem ti napsal. Nebo napsal, řekl. Zajímavý konec, co? No. Víš, tak si pojď uklidit věci. Někam. Nevím kam. Počkej. Tady někde myslím na to speciální druhá. Tu zeky. Čo? Tu je druhá na to. Na ty přírodiny. Ale ještě co? Ale počkej. Zlato? Thank you.
Zkusím se. Tak. Tak. No, kvíčka, já jsem odkoukul, jak máme natočíno. Tak je 35 minut, tak. Co děláš? A jaká by mu zdrhnul tím posledním blokem? No, to je to. Jak nezdrhne. Nezdrhne, ještě zamříno. Musíš se zamírat dveře a on nezdrhne. No však to je osoba, jak se nebude zatvář. Já zavírám. No. Co jsem bych rád ty trošky dal pryč, aby jsem sem glowstone nebo redstone lampy, ne, až budeme mít netherporta. No. Tak to ukončíme? Mhm. Tak já nevím, kdy to chceš ukončit. Takhle třeba před barákem? A tě krásně vidět. Může to ukončit? No. Tak jo, nějak mi to teda pravděpodobně ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho hodnotit a jestli vaše hodnocení přečteme a vlastně někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.